První kapitola Sbohem, tati. Tatínek už s námi nebude bydlet? Proč? Ptal jsem se a polikal slzy. Vůbec jsem to nedokázal pochopit. Já mám tatínka rád. Tatínek tě má taky rád, Benny. Ale musí odejít. Bude to tak lepší. Ale proč? Já nechci, aby odešel. Chci, aby tady zůstal s námi. Víš, on musí odejít. To já za to můžu, že jde pryč? Ale ne, Benny. To vůbec ne. Táta tě má rád. Rozplakal jsem se naplno. Tak něco udělej, aby se vrátil. To nemůžu. To opravdu nemůžu. Maminka mě pevně objala a snažila se mě utěšit, abych už neplakal. Trochu jsem se uklidnil. Ale když mě pustila z náruče, začal jsem se ptát znovu. Benny, tvůj tatínek... Maminka se zarazila a já, i když jsem byl ještě malý, jsem rozuměl tomu vypětí, s jakým se mi to snažila vysvětlit. To, co se stejně nedalo pochopit. Benny, tatínek udělal něco zlého, něco moc zlého. Utřel jsem si rukama oči. Můžeš mu to přece odpustit. Nenech ho odejít pryč. Benny, ono nestačí, abych mu odpustila. Ale já chci, aby tu zůstal se mnou, s tebou a s Curtisem. Maminka se znovu pokoušela mi vysvětlit, proč tatínek odešel, ale pro mě tehdy, 8letého kluka, to bylo příliš nesrozumitelné. Když si na to dnes vzpomenu, myslím, že jsem důvody otcova odchodu nejasně tušil, ale nechtěl jsem si je připustit. Trápil jsem se při pomyšlení, že můj tatínek se už nikdy nevrátí domů. Tatínek byl citlivý a srdečný. Často sice jezdil pryč, ale když byl doma, bral si mě na kolena a já jsem byl šťastný, že si se mnou hraje, když se mi zachce. Měl se mnou velkou trpělivost. Moc rád jsem si hrál s jeho žilami na rukou. Byly tak velké. Přitlačil jsem na ně prsty a sledoval, jak nabíhají. Podívej, už jsou zase tak, jak byly. Smál jsem se a ze všech sil se pokoušel je pořádně stlačit. Tatínek jenom seděl a nechal mě, abych si hrál, jak dlouho jsem chtěl. Někdy mě popichoval. Vsadím se, že na to nemáš dost síly. A já jsem se snažil ještě víc. Samozřejmě to nepomohlo. A tak jsem toho nechal a našel jsem si jinou zábavu. I když mi maminka řekla, že tatínek udělal špatnou věc, nemohl jsem na něj myslet jako na někoho zlého, protože na mého brášku Curtise i na mě byl vždycky hodný. Tatínek nám občas nosil dárky, aniž by k tomu byl nějaký zvláštní důvod. Říkal jsem si, že by se ti to mohlo líbit, dodal jenom a v očích se mu šibalsky zablísklo. Odpoledne jsem často zlobil maminku tím, jak jsem hlídal hodiny, až se táta vrátí z práce. Pak jsem mu utíkal naproti ven. Vyběhl jsem před dům a tam jsem čekal tak dlouho, až jsem ho uviděl, jak jde alejí. Tati, tati! Křičel jsem a běžel jsem mu naproti. Zvedl mě a nesl mě na svých silných rukou až domů. Všechno skončilo v roce 1959, když mi bylo 8 let, a tatínek od nás odešel na pořád. Byl jsem nešťastný malý kluk a budoucnost mi připadala úplně beznadějná. Nedokázal jsem si představit život bez tatínka. A nevěděl jsem, zda ho s mým bratrem Curtisem, kterému tenkrát bylo 10, ještě někdy uvidíme. Už si nepamatuji, jak dlouho jsem toho dne, kdy nás tatínek opustil, ještě plakal a vyptával se. Vím jen, že to byl nejsmutnější den v mém životě. A moje otázky nebraly konce ani poté, co mi oschly slzy. Celé týdny jsem maminku zasypával všemi možnými argumenty, které jsem dokázal vymyslet. Snažil jsem se jí donutit, aby zařídila tatínkův návrat. Co si počneme bez tatínka? Proč nechceš, aby tady zůstal? On už bude hodný. Já vím, že bude. Popros ho. On už nebude zlobit. Ale prosby nepomohly. Rodiče se na všem dohodli dříve, než o tom řekli mně a Curtisovi. Ale já jsem se nevzdával. Tatínkové a maminky musí bydlet spolu. Musí zůstat se svými dětmi. Ano, Benny, ale někdy to prostě nejde. Ale já pořád nevím proč, odpověděl jsem. Přemýšlel jsem o tom, co všechno jsme s tatínkem zažili. Tak například nás skoro každou neděli někam zavezl autem. Většinou jsme jeli na návštěvu, nejčastěji k jedněm známým. Tatínek si povídal s dospělými a my, bratr a já, jsme si hráli s dětmi. Teprve později jsme se o něm dozvěděli pravdu. Otec měl jinou ženu a další děti, které jsme neznali. Nevím, jak maminka zjistila, že tatínek vede dvojí život. Mne a Curtise se takovými problémy nikdy nezatěžovala. Teď jako dospělý jí tak trochu vyčítám, že se tolik snažila před námi zatajit, jak zlé to pro ní ve skutečnosti bylo. Nesvěřila se nám, jak moc jí táta ranil, ale byl to její způsob, jak nás chránit. Věřila, že jedná správně. Až po letech jsem tedy pochopil, co maminka mínila tím, že jí tatínek podváděl s ženami a drogami. Ještě mnohem dříve, než se maminka dozvěděla, jak to s tou druhou rodinou doopravdy je, jsem si uvědomil, že to mezi rodiči neklape. Nehádali se, ale tatínek odcházel. Čím dál častěji opouštěl domov a pokaždé byl pryč déle. Nikdy jsem nechápal, proč. A proto, když maminka řekla, že se tatínek už nevrátí, jsem byl úplně zničený. Neřekl jsem mamince, o co jsem se každý večer před spaním modlil. Pane Bože, zařiď, aby tatínek a maminka zase žili spolu. Byl jsem pevně přesvědčen, že je Pán Bůh usmíří a my budeme zase šťastní jako předtím. Nechtěl jsem, aby se rodiče rozešli, ale nedovedl jsem si představit budoucnost bez otce. Ale on se už domů nevrátil. Dny a týdny plynuly a my jsme se naučili žít bez tatínka. Byli jsme ale chudší a maminka si dělala starosti, což jsem poznal, i když se o tom nezmínila. Jakmile jsem trochu povyrostl, asi v 11 letech, uvědomil jsem si, že je nám opravdu lépe ve třech, než kdybychom žili s tatínkem. Měli jsme klid. V domě nevládlo dusivé ticho. Už jsem se nebál, ani jsem se nechoulil ve svém pokoji a nehledal marně odpověď na otázku, proč spolu rodiče zase nemluví. V té době jsem se přestal modlit, aby se k sobě vrátili. Je to tak lepší, že se rozešli, viď? Ptal jsem se Curtise. Asi jo, odpověděl, stejně jako maminka. Ani on o svých pocitech příliš nemluvil. Ale myslím si, že i on navzdory všemu tiše konstatoval, že je nám bez otce lépe. Když se pokouším si vzpomenout, co jsem pociťoval krátce po tatínkovi odchodu, nedokážu si vybavit žádné období hněvu nebo vzdoru. Ale maminka tvrdí, že Curtis i já jsme jejich rozchod nesli velmi bolestně. Bez pochyby pro nás oba nebylo jednoduché si zvyknout, že tatínek už s námi nebydlí. Ale já si nevzpomínám vůbec na nic, kromě faktu, že byl najednou pryč. Vyrovnal jsem se se svým hlubokým smutkem tak, že jsem jej zkrátka vymazal z paměti. Benny, nemáme peníze. Prostě nemáme. V těch týdnech, které přišly po tatínkově odchodu, jsme s Curtisem tu větu slyšeli aspoň 100krát. A byla to pravda. Kdykoliv jsme se dožadovali hraček nebo sladkostí, jak jsme byli zvyklí, v zápětí jsme vyčetli z maminčina výrazu, jak ji trápí, že nám je musí odepřít. Po nějaké době jsem přestal chtít to, co jsem stejně nemohl dostat. Občas jsem v maminčině tváři rozpoznal stopy smutku a rozmrzelosti. To nám potom tichým hlasem vysvětlila, že tatínek nás sice má rád, ale už jí pro nás nedává žádné peníze. Matně si vzpomínám, že maminka šla několikrát k soudu, aby na něm vymohla výživné. Potom tatínek vždycky 1 nebo 2 měsíce posílal peníze, ale nikdy v plné výši. Pokaždé si našel nějakou výmluvu. Teď vám nemohu dát všechno, říkal, ale dám to do pořádku, slibuju, ale nedal. Nakonec se už maminka ani nepokoušela od něj výživné získat. Tušil jsem, že nám otec už vůbec nedává peníze a že nám tím komplikuje život. Ale neměl jsem to za zlé tomu tatínkovi, kterého jsem znal a miloval dětskou láskou a který byl hodný a srdečný. Jenom jsem nechápal, že nás může mít rád a zároveň nám nechce dát peníze na jídlo. Já jsem se na tatínka nezlobil. Určitě i díky tomu, že o ně maminka nemluvila s hořkostí. Alespoň v naší přítomnosti ne. Nevzpomínám si, že by na něj někdy nadávala. Nejdůležitější byl pocit jistoty, který se mamince podařilo vnést do našeho života. I když mi tatínek pořád chyběl, nestrádal jsem. Cítil jsem se dobře jenom s maminkou a Curtisem. Moje matka pocházela z početné rodiny, nedostalo se jí téměř žádného vzdělání a od mládí musela překonávat hodně překážek. Přesto dokázala žít nejlépe, jak jen to šlo, a k tomu samému vedla i nás. Vzpomínám si, jak mě utěšovala v složitých situacích. Neboj se, Benny, půjde to. To ale nebyla planá slova, ona jim věřila. A Curtis i já jsme její víru vstřebávali do sebe. Uvěřili jsme také a to nám dodávalo sílu. Maminka byla hluboce věřící žena, svou naději a sílu čerpala z Boha. Navíc dokázala mě i Curtise přesvědčit o tom, čemu věřila ona sama. I když jsme věděli, že nejsme bohatí a naše situace občas nevypadá zrovna růžově, nebáli jsme se, že nebudeme mít co jíst a kde bydlet. Vychovávat děti bez otce, to muselo být velmi těžké. Ale maminka si nestěžovala, alespoň ne nám, nelitovala se. Nesla to břemeno úplně sama a já jsem už tehdy tušil, co dělá a proč. I když zůstávala dlouho v práci a my jsme byli sami doma, chápal jsem, že to dělá pro nás. Oběť, kterou přinesla, mne ovlivnila na celý život. Abraham Lincoln kdysi řekl: za vše, čím jsem nebo čím jsem toužil být, vděčím své matce. Moje maminka, Sonya Carsonová, byla první a nejvlivnější silou v mém životě. Nemohu mluvit o svém úspěchu, aniž bych objasnil, jak se na něm podílela ona. Mám-li vyprávět svůj životní příběh, musím začít tím jejím.